Za chvíli uslyšíte něco, co už jsem slyšel několikrát od obětí, které byly sexuálně zneužívány. Uslyšíte svědectví ženy, která začala tuto věc řešit a co zažila ve zpovědnici. Jenom připomínám, že zpovědním tajemstvím je vázán pouze zpovědník, nikoli ten, který se zpovídá. Vůbec jsem neměla čas, ale mé srdce bylo těžké a doba, kdyby se měla možnost se zase dostat ke zpovědi, příliš dlouhá. Mé hříchy mne samotnou velmi tížily, a zvlášť ten jeden. U minulé zpovědi mi můj zpovědník říkal, že můj hřích to není. I přesto ale mám nutkání a neustálý pocit se z toho zpovídat. A tím, že mě tedy tlačil čas a věděla jsem, že čas, než se dostanu ke zpovědi, je příliš dlouhý a tím pádem to ke svému obvyklému zpovědníkovi nestihnu, musela jsem jinam. Ale v mé farnosti se zpovídat nešlo. Styděla jsem se. Proto jsem tedy zamířila ke knězi do jiné farnosti. Přesto jsem vnímala neskutečnou nervozitu a bolení hlavy. Když jsem pomyslela na to, že se s něčím, co je spojené s mým zážitkem, budu zpovídat jinému knězi, než je můj zpovědník, ne, s mou situací, ale spíš s tím, že jsem se to odhodlala řešit. S tím, že jsem se odhodlala vyhledat pomoc a možnost řešení. Ale také s tím, že mě má snaha to řešit velmi tíží a nemohu z toho kolikrát ani popadnout dech. Byl to starší kněz a první jsem u zpovědi raději vyznala všechny ostatní hříchy a až úplně nakonec tento. Jakmile na to přišel čas, nebylo mi úplně nejlépe. Dalo mi dost energie přemoct to sucho v ústech a ten obrovský knedlík v krku. Otče, mám těžké srdce, bolí mě to. Říkají, že to není můj hřích, ale já to vnímám jinak. Poté, co jsem tato slova dořekla, jsem začala vyznávat, jak se cítím zle z toho, že tuto mou situaci řeším. Jak mi není dobře z toho, že jsem si nechala pomoct, i z toho, že jsem byla za jeho představeným, kterého odmítnutí mne velmi tížilo. Nastalo ticho a atmosféra, že by se i přes zpovědní mříž dala krájet. Poté, co kněz promluvil, jsem se neskutečně rozklepala a cítila jsem jak úzkost a bolest, tak ale také maličký hněv, který spíše přecházel možná až do zoufalství a zraňuje mou psychiku. Nečekala jsem to. Kněz, co mne zpovídal a byl ke mně vždy férový, začal nadávat, jestli mi dochází, jak moc tomu knězi ubližuji, že možná není správné, že mi tak ublížil, ale že je to jenom chlap, tak co má dělat? Jak jsem hloupá, když jsem šla za jeho představeným a pokud to smetl ze stolu, tak má rozhodně víc rozumu než já. Jak tím ubližuji Bohu a ostatním, zvlášť tím, že dělám herečku a dělám kolem toho takové scény a myslí si, jakou dělám neskutečnou hloupost tím, že to řeším. Po zpovědi byla mše svatá, která jsem se plánovala účastnit, ale pohled toho kněze a to, co mi řekl u zpovědi, mělo za následek můj odchod po čtvrtce mše svaté. Silné svědectví. Mám k tomu několik poznámek. Za prvé, je běžné, že oběti prožívají mnoho pochybností. Potřebují ale naši podporu, aby mohli projít celým procesem. Za druhé, řešit takovou věc neznamená ubližovat pachateli. Je to naopak pomoc i pro samotného pachatele, aby převzal plnou zodpovědnost za to, co udělal. Za třetí, to, že je kněz také muž, je jasné. To neznamená, že má proto zelenou, aby mohl někomu ho zneužívat, někomu ubližovat. Za čtvrté, představený, který to smete ze stolu, rozhodně rozumně nejedná a může být i podle církevního práva hnán z odpovědnosti. Za páté, oběť tím Bohu, církvi ani lidem neubližuje. Ublížil ten, kdo zneužil. Církev na celosvětové úrovni jasně říká, že takovéto věci se nemají zametat pod koberec, ale řešit. Oběť by při zpovědi měla zakusit podporu a pozbuzení proto, aby věc řešila. Musím říci,
že některé oběti zažily právě při zpovědi další nátlak, nepochopení a zranění. Nakolik mohu, se za to omlouvám.